Dobrý den, tak dneska si uděláme takzvané Gordon Blé. Mám tady, může to být telecí maso nebo vepřový, to mám tady šunko, mám tady sejra. Gordon Blé, no, protože já už nemusím být za každou cenu světový, tak tomu klidně můžeme říkat smažený řízek plněný šunkou a sýrem. Takže mám tady to vepřový maso, to pečení bez kosti, takhle si to vrchu naříznu, aby se mi to pak nekroutilo, když už to budu krájet. No. A teď to takhle nakrájím na takový, říká se tomu motýlky, takhle, že to nedokrojím. No. Na druhé straně to bude možná lépe vidět, nevím. Takže takhle se to nakrájím. No, vždycky nedokrojit. No a ten druhý je zase už až dolů. Uděláme si tak asi 4. Tak a další krok je, že to naklepeme. No já tady mám šunku v celku, takže si ji musím takhle nakrájet, ale samozřejmě, když máte koupenou, nakrájenou, tak je to jednodušší. Vždycky na ten jeden kraj tam dám takhle tu šunku, ještě tam takhle trošku přidám. No takhle, aby vám tam trošku toho masa na tom okraji zbylo, protože pak to přeložíme a musíme to sklepat, jo. Takže teď tam dám ještě plátek sýra na to. Tak teď to ještě takhle celý osolím. No a teď si to takhle vemu a takhle ty kraje. Pěkně sklepu, no. A další. Takhle hezky lehce se to maso sklepe dohromady. No a takhle už je to, nechci říct, že už je to celý, teď se to obalí jako řízek a už smaží. No a teď už je to samozřejmě jednoduchý, mám tady mouku, mám tady vajíčka, ještě trošku došlehám, no a strouhanku domácí. No, tady mám ty řízky, tak jak jsem si je připravil, takže to takhle obalím. No, ale chce to na to zase přimačknu. Ani moc, ani málo, jen tak zlehka. No a pak to už smažíme, no a to už opravdu bude celé. No a jdeme smažit, už se tady rozpaluje olej, takže to takhle zkusím, jo. Vidíte, už to jede. Ještě tam takhle dám jeden řízek. Trošku to oklepnu. Druhý řízek a smažíme, no. Trošku tomu uberu. Takhle s tím můžu samozřejmě míchat, ale to už jsou věci, které si každý znám.
Takhle hezky se to dělá. Tím opatrně, aby mi to nevyteklo. No, tak to vypnu. Je to ozdobím citronem. Můžou to být samozřejmě větší kousky, aby si to ty lidi na to mohli vymačkat. Takže řízek, v tomto případě vepřový, plněný šunkou a sýrem, chcete-li tedy cordon bleu. No a jeden řízek si takhle rozřízneme. Abychom viděli, jak to vevnitř vypadá. Takhle hezký to je. Vidíte? Krásně usmažený a naplněný.